U pozápasového rozhovoru vítám hráče hostí. Zápas se vám nakonec podařilo velmi hezky otočit. Jak hodnotíš zápas ty a co vnímáš jako nejklíčovější moment? Tak myslím si, že jsme nezačali moc dobře. První třetina sice byla 1-1, ale Karlovy Vary měli hodně gólovek. A myslím si, že jsme byli docela šťastný po první třetině, že to bylo jenom 1-1, jak jsem říkal. Do druhé třetiny jsme stoupili líp. Myslím si, že nasazení se zvedlo, měli jsme docela velký tlak, ale nedokázali jsme to zúročit góly. A do třetí třetiny jsme dobře vlítli a tam ty góly napadaly. Dostali jsme se do komfortního náskoku. Děkuji ti za rozhovor a šťastnou cestu domů. U pozápasového rozhovoru vítám samozřejmě i trenéra týmu hostí. Výsledek známe, tak jak hru a zápas hodnotíte vy a co byl podle vás nejvíc klíčový moment? Podle mě klíčový moment byla naše první přestávka, kdy si i z našeho pohledu, ale i spoluhráčského, ten tým uvědomil, že tady nehráme hru, kterou chceme hrát. A dařilo se nám postupem toho utkání se zlepšovat, až to vygradovalo v třetí třetinu, takže klíčový moment pro nás bylo to zlepšování se v průběhu utkání. Děkuji moc za rozhovor a šťastnou cestu domů.